Stačí! Hey!
Dej to, dej! Nekopej si to tady, když to lítá pořád do hřiště. Kopej si to třeba někde jinde. Ale no tak. Pohyb. Pojď, pojď. A rychle do celu kuchy. Pojď tam ještě.
Dobře, Anis. Bacha, bacha! Oj, škoda. Ažo za sebou, Tome! Daj! Tak Honzo! Ty varo. Tak to dáme pod studenou vodu na chvíli. Honziku! Šel tělem! Vy neříkáš, že to bylo faulé? Trošku. Vždycky jim říkají, jdi do toho tělem. Já jsem to viděla, že šel ze strany jako na ně. Ne? Tak asi ne, no. Na místo! Chádoš? O, to bylo vedle! To je nenormální přece. Je
si sleduj. Hej, Ježišmarja. Zaber. Thank you.
Vstavuj! Odejdi! Napij se! No, Denny. Pojď, Filipe, pojď, musíš. Ach jo, to mi nemůžete obejít, kluci, to musíte všichni jít takhle před tu kameru. Konec. To není možný tohle. Pojďme Slovan, pojďme! Myslím, že to je 2-2. Až bude konec právě. My dostaneme třetího a bude malováno. Odráží to pro ně mohu chytat. Hrajem! Pískej, už rozhodčí.
moc.